Dobrý pocit Zdeňka Motáka z pátečního vítězství neúprosně přebyl žalostný výkon jeho svěřenců při odvetě v O2 aréně. Hanáci od začátku nestíhali. Jejich nedůraznou obranu jako první, pravda, se štěstím překonal Michal Řepík. Pokus o přihrávku Ruskovi se proměnil v gólovou střelu. Ve 12. minutě bek Olomouce Dujsík téměř nezúčastněně přihlížel narážečce Jana Košťálka s Miroslavem Formanem. Obránce Sparty zakončil svůj výlet střelou k tyči 2-0. Ani ne o půl minuty později další okno v hostující defenzívě. Lukáše Rouska na poslední chvíli zahákoval Adam Rutar a nabídl tak rychlonohému Šikulovi trestné střílení. Rousek při něm nechvátal a zároveň neváhal. Po jeho zakončení mezi Lukášovi betony vyhrála Sparta první třetinu 3-0 a to na tomu mohla být ještě lépe. Ladislav Zikmund unikl Škůrkovi, na Lukáše si ale ani na dvakrát nepřišel. Po změně stran v olomouckém výkonu žádná změna. Andrej Kudrna hned po buli v útočné pásmu z díky převzal kotouč od chybujícího Rutara a nerušeně dostal čas na průjezd kolem Lukáše i na dorážku. Stav 4-0 dlouho nevydržel. Podobně snadnou cestu brance měl i Jan Buchtele, kterého jen formálně stínoval David Škůrek. Po Buchteleho zakončení Jan Lukáš ještě v bráně zůstal. Na střídačku vyrazil až v čase 30-31, kdy k němu spoluhráči takřka uctivě pustili Martina Janduse, který si při své první trefě v sezóně počínal jako střelec rutinér. Rezignovaný Lukáš pustil do brány hrdinu pátečního utkání Branislava Konráda z bilancí 6 obdržených gólů ze 24 střel. Kohouti se ve třetí části dočkali alespoň čestného úspěchu. Jan Káňa sebral kotouč Košťálkovi, který pak ve snaze zabránit Kučerovi v dorážce posunul puk za vlastní čáru. Hanáci vzali Machovskému 0, i tak ale odjeli z Prahy s tvrdou lekcí. Vítězství domácích v závěru ještě vylepšil svou druhou trefou v utkání Jan Buchtele. Sparta porazila Olomouc 7-1.